Tady to máte. Užijte si 128, ale nedám to živě. Sorry. Frankie Wild, Franta divoký, bráško. Pojď. Zarvate, tak som. Teď se brácho, pojď, ten skurvenej basu. 48. Tohle číslo, to je kurva 8. 1+1, to jsou 2. Tvoje hou, ta už není brácho 2. 2+2, to jsou 4. Letíme jak ty skurvený netopíři. 4+4, to je přeci 6. Na hlavu ti dám Moji velkou pěst. 8 ti 16 dá. A to, že dáváš, to se ti jenom kurva zdá. Tomáš. To je 32. Sraní mi strašně dlouho trvá. 4 až 60 se